se zastrojí. To zrát jako Honza, Kubo. Hraje jak Kuba? Ne, hraje jak Honza, Kubo. To si děláš stranu, že mě... To vypadá, že to zůstane na pasta a to přeletí. No, to si taky říkala. Když bude hrát na Honzína. Sorry. Počkáme. Tak děkuju. Hra. Hra. Pomalu. Sáčo, myslíš, že tam je nějaký balón, který ty šel půjčit? Jo, tady všude jsou balóny. Jo, jo, no. Jakýkoliv. Oh.